Tak čau čau LEGO fanoušci, máme tady další recenzi a po té řadě speedů teďkonce a různých těch her a to, tak tady máme trošku změnu. Je to od Harryho Pottera. Je to scénka z mnoholičného tvaru vlastně, jako oni tam míchali v těch umývárkách ten lektvar. A Hermioně se dostal přece ten chlup kočičí do toho a proměnila se v tu kočku. Má to teda 217 dílků, vydaný to bylo v roce 2020, ještě stále je to v prodeji. Na Legu je to přímo za 500 korun, po případě 20 euro to vychází zhruba. Takže furt je to k dostání. Je to vlastně kompletační set, to si pak ukážem v manuálu. Můžete si k tomu ještě dokoupit věci a postavit si jakoby celý bradavice, ale nejsou to komplet. Je to teda od 7. Je to k výročí 20 let. Takže tady máme speciální figurku. Máme tady Harryho Pottera zlatýho, jinak všechny figurky jsou unikátní pro tento set. Číslo je 763 86. Tak, to by bylo asi z té přední strany všechno. Mrkneme na zadní. Tady máme zadní stranu. Vidíme, že tady máme dvě random karty. A tady potom vlastně z toho můžeme udělat buď Hermionu, nebo ji to změnit na tu kočku. Tady máme Rona, když mu změníme obličej a vlasy, tak z něj uděláme Vincenta Griebla. A tady máme Pottera, to samé, když to změníme, otočíme, tak z toho uděláme Georgia. Tady pak máme samotný tu stavbu vidět krásně, tady, že se nám zvedá jedno zrcadlo. Myslím si, že je to pak, když uděláš tu stavbu, tak oni přece procházeli skrz to zrcadlo někam do dolů. Tak. Z nálepek. Pardon. Byly tam akorát čtyři nálepky a to na to zrcadlo. Tady nám jedna, ne, tak tady to je jenom čistý. Tak sorry, tak tři nálepky jenom na ty zrcadla. Nic víc, což je paráda. Tady pak máme manuál. To vypadá takto. Zase scéna. Popředí, Harry Potter, logo, číslo se tu QR kód na Lego Bluidra a že to je z kouzelnického světa. Tak, koukneme na ten manuál. Manuál klasika, ani čára postupu tady není, je to menší set, takže vidíte na dva pytle to vyšlo, takže jako nic nějak hroznýho. Tak tady na konci potom máme všechny ty figurky, teda figurky kostičky, které jsou k tomu potřeba. A tady na konci tak právě máme reklamu na ty další sety. Jak ji můžeme vidět, tak tady v každém setu je někdo speciální. Tady v tom právě co mám, co si teď recenzujem, tak je Potter, pak je Hermiona a tady to ani nevím, to by měl být Ron možná. Netuším, kdo to je tady to. Tak a jak vidíme, tak tady máme ten základní set, pak tady máme další rozšířující, který se skládá takhle z těch pár věcí. Nějaká ta komnata, věž a tady nakonec pak finálka a taky všechno rozkládací, můžete si to dát jak chcete. A když koupíte všechny ty sety, tak si to můžete složit do takového útvaru krásně a vidíte tam všechny ty komnaty i s tím hadem a to. Za mě určitě to vypadá dobře a popřemýšlím, jestli koupím ty dva další sety, abych to měl takhle zkompletizovaný. Akorát je špatný teda, že když koupíš. Jak ono to je? Tady ten je vlastně nad tady tou částí.
Takže prostě, abys tady to mohl použít, tak musíš koupit tady tu část. A aby to pak nějak vypadalo, tak už musíš koupit i ten zbytek. Takže prostě je to takový blbý, no, že prostě už tě to, tady ten dílek tak je v pohodě, že jo. To si vystavíš, máš to jako jenom scénu z filmu a je to pohoda. Ale jakmile koupíš jenom tady ten samotný, tak to vypadá fakt divně, že jo. To samý, tady už to jde, tady toho je víc, že jo. A nebo eventuálně by si pak použil jenom tady ty části, že jo, aby to vypadalo jako ty scénky, no. Tak. A my se koukneme, koho teda máme z těch karet. Protože ono občas to jde blbě poznat. Takže máme Severuse. A máme tady Ravenu. Takže máme tady ty dvě. Plus teda ještě mám tady toho Brumbála, to bylo z toho malinkýho setu, z těch malých bradavic, jak vlastně, myslím, že jsem na to dělal taky recenzi, jak byla ta vánoční akce v Albertu za ty polybagy. Tak v tom jsme měli Brumbála. Tak to by bylo všechno k manuálu a my se vrhneme rovnou na stavbu. Tak tady máme samotnou stavbu. Ta vypadá takhle, vypadá to fakt úplně v pohodě. Líbí se mi ty nálepky, že fakt jakoby odrážejí to světlo, takže to funguje fakt jako zrcadlo. Tady pak máme krásně vidět záchod, jak Hermiona o tam tať vylejzá. Tady teda, sorry Harry. Tady teda pak měly být ještě dveře, jak bylo na tom, ale to vlastně, kdybych to takhle dal, tak by se to otevřelo tady a ta Hermiona by byla vlastně, nebyla by vidět a ten Ronův výraz už by byl pak k ničemu, že? Protože jakoby na ní kouká, že ona vylezla z toho, že jo, jako kočičák. Tady pak máme Harryho, tady máme Rona, ještě si ty figurky pořádně ukážem. A tady vlastně ze spoda tak máte díru a tím můžete vysunout takhle tuto to zrcadlo jedno. Jako scénka je to dobrá, tady už máme připravený ty piny potom, kdybychom to chtěli sestavit dohromady, tady to samý. Takže, pardon, že to krásně jde sesadit, tady nahoru jsem dal ty kartičky, bych je mohl dát takhle, ať to je krásně v rohu, ať to nevyčuhuje. Takhle máme ty kartičky vlastně a tady máme připravenou plochu na sestavení dalšího setu. Líbí se mi to, že je možnost to sestavit, nebo si to nechat takhle prostě, jako jenom na výstavku scénku. Pardon, fakt se omlouvám, mám nějaký dráždivý kašel teď. Jinak, to bych tomu ještě řekl, no, tady ty umyvadla udělány pěkně, všechno fakt pěkně udělaný, si myslím. Zadní strana, teda, když se na to podíváme, tak je taky docela dobře udělaná, je tady to výstupní okno, a tady jsou pak dvě okna, ale tak koho by zajímala zadní strana, že jo, když už si to takhle uděláš, tak už to chceš mít vystavený, aby to bylo vidět pěkně, že jo? Takže to uděláš tou scénkou dopředu. Tak jo, hele, my se jdeme podívat zvlášť na ty figurky. Samostatně krásně, ať se můžeme pěkně prozkoumat. Tady je jako první Ron. Vypadá úplně v pohodě, ten obličej fakt na to sedí, jako když kouká na Hermionu, jak se změnila. Úplně what? A když mu změníš ty vlasy, tak tady je pak ten druhý obličej, ale já mám radši ty originály, takže Rona. Hele, jako jo, vypadá to v pohodě, nožičky malý, akorát teda, když si to chceš někam přicvaknout, tak to nepřicvakneš, protože tady nemají ty díry na to na nohách. Což je škoda teda, protože na některých malých to je. Nevím, proč to neudělali tady.
Ale jinak fakt ten výraz toho obličeje, ten je hodně dobře udělaný. Tady klasický hůlka. Uniformu mají, tak basic. Tady pak máme Harryho, takhle naštvaný, zamyšlený. Má taky svoji hůlku. A zase klasická uniforma, všechno stejný jako u Rona. Tak když to otočíme, tak tady pak máme další obličej z toho Gimbleho. Máme zpátky ty vlasy. A jako předposlední figurka, tak je tady Hermiona a má takhle tu kočičí hlavu, tu jsem ji nechal. Tady má hůlku, tady je jako, že pije ten lektvar, že se z toho napila. A jinak uniforma úplně stejná jako u Rona a Harryho. A pak tady má takhle vysmátý obličej a tady má takový vystrašený. Dostali jste k ní i vlasy, takže ji budete moct nechat normálně, jako s vlasama, anebo si ji udělat takhle do kočky, což já jsem udělal, protože to vypadá mnohem líp, že jo? A hlavně to pasuje víc do té scény. Tak a tady máme tu exkluzivku k výročí, je to zlatý Harry, má i zlatý podstavec, zlatou hůlku, všechno vlastně má zlatý, jako se usmívá, i ta uniforma je ve zlaté barvě. Teď ani nevím, jestli má, jo, má jenom jeden obličej. A tady pak na druhé straně má 20 výročí, fuj, 20leté výročí Lego Harry Potter. Myslím si, že to je v pohodě. Je to sběratelka, takže jako cajk, akorát ta žlutá barva vypadá fakt vyblitě, prostě jak písková spíš než zlatá, ale OK. Je dobrý to mít jako raritku, že jo, někdo, kdo fakt má rád Pottera prostě, a vím, že mnoho lidí sbírá věci jenom od Pottera Lego, znám i dost takových lidí. Znám i dost lidí, kteří sbírají třeba jenom Ninjago, nebo Technics, nebo Speed, ale prostě já jsem takový, že jako víc se přikláním to k tomu, že jo, Technicsu, Speedu, to Ninjago ještě, ale jakoby co mně se osobně nejvíc líbí, tak je Technics a Speed, ale zase nechci dělat kanál jenom čistě o tom a chci vám zprostředkovat jakoby víc věcí, víc různých stavebnic a takový, ať máte i přehled. A je to si myslím i pro vás eventuálně jednodušší, že nemusíte koukat na více kanálů, tady to tak nějak uvidíte všechno v jednom. Takže jo, hele, to by bylo pro tady tu recenzi všechno. Já vám moc díky a uvidíme se u další. Čau, čau.